Existovala tenká hranice mezi přítelem a zrádcem, novou myšlenkou a kacířstvím, dobrým skutkem a hříchem. One third of the entire population was accused of heresy and witchcraft by the other two thirds. It really was a people living in fear. Čím byste byli vinni vy? Inkvizice. Premiéra v úterý 2. září na Viasat History.